Máme bezprostředně po utkání s Jabloncem, kdy Jablonec má vítězství 2-0. Tome, jak bys zhodnotil to utkání? Tak zhodnotil bych asi tak, že Jablonec byl jasně lepší. Ukázal svoji sílu a musím říct, že my jsme se prakticky za celý zápas do ničeho nedostali, ani jak jsme branku hostí ani neohrozili, takže oni měli víc nebezpečných situací, 2 z toho proměnili a vyhráli 2-0. Čím to, že Jablonec nás tak přehrával? Tak čím to, tak je za první postavení v tabulce a asi jsou v lepším nějakým rozpoložení. My prostě, jak říkám, my jsme nějak Jablonec neohrozili a prohráli jsme další domácí zápas, no, což nás mrzí. Jak jsi viděl ty dvě branky Jablonecka Pospíšil? Tak tu první, tam byl vlastně balon nějak do vápna po levý ruce a centroval to na zadní tyč, kde střílel vlastně ještě mezi dvouma spoluhráčem a nějak to tam propadlo. A tu druhou si to prostě navedl, byl odkop od brány jejich, on si to prostě navedl a vystřelil na přední tyč. No. Já myslím, že obě branky byly povedený a sedly mu dobře. No. Můžeme si z tohoto utkání vzít nějaké ponaučení do dalších střetnutí? Tak samozřejmě můžeme vidět, jak se hraje fotbal v Gambrinus ze nahoře, jak to prostě ty týmy hrajou. Samozřejmě Jablonec je jiný klub než my, s jinýma financema, s jiným zázemím, s jiným jakoby i rozpočtem, takže vidíme aspoň, jak ty týmy nahoře to hrajou a jak jsou na tom dobře. No. Díky moc a hodně štěstí v dalších utkání. Děkuji.